Čau lidi, já vás znovu vítám na mém kanálu a teďka už půjde pomalu do tuhýho. Minule to byly jenom takový keci na úvod, ale dneska už si vážně zahrajeme. Zahrajeme si teda Mafii jedničku a začneme tutoriálem. Takže jdeme na to. OK, chlapče. Vítej ve škole pro opravdový mafia. Takže jsme tady. Každý správný tady nám povídá nějaký dědek, nějaký keci, to nemusíme poslouchat moc. Já už jsem to hrál několikrát, ten tutoriál, takže už budu dělat některé věci dopředu, protože vím, co a jak. Teď vylez nahoru na pódium. A dávej pozor, ať se moc neumažeš. Teď musíme chvíli počkat, než to začne, než se vykece. Zkusit úskok stranou. Úskok už dělám. Teď dojdi ke stolu. V levém dolním rohu se ti objeví symbol AB Action Button. Action Button oznamuje, že je možný provést nějakou akci. Tady můžeš sebrat zbraně ze stolu, udělej to. Za chvíli budeme střílet tam. Na pódiu můžeš udělat ještě jednu akci. Můžete si vzít lékárničku, ale to on nemyslí. On myslí přesně tohle. Haló? Je tu někdo? Jo. Asi jo. Žvanění ti jde. A co střílení? Vyber si zbraň z inventáře. Trefíš tamhle ty plechovky? Samozřejmě, tak jdem na to. S bouchačkou. Teď. Teď si zkus, jak se nabíjí. Super. Ale pozor, když vyhodíš poloprázdný zásobník, přijdeš o náboje, co v něm zbývají. Teď dostanem baseballku. Měl by ses taky naučit měnit si zbraně co nejrychleji. Za chvíli. Před poldama se ale s bouchačkou moc jo. Na veřejnosti vždycky schovej. Teď vezmi ze stolu baseballovou pálku. Pod kabátem nemůžeš nosit celou zbrojnici. Jo, teďka takovej bug v té hře, nebo nevím, jak bych to nazval. Počkejte za chvíli. Za chvíli to bude. No, teď tu pálku zase seber, ještě ji budeme potřebovat. Tak. Pálka teď. Policajtům nevadí a je dobrá na tak to je celkem fail, no. Když se k někomu ze zadu pořádně člověk vycházející ze zdi. No, to je figurant. Ano, figurant. No, teče mu krev, že jo. Dobrá rána. Teď vyzkoušíme, jak si na tom zřízením. Běž k autu. Jo, nebo tady, když sejmu toho jednoho. O, to se nepovedlo, ale on by tam pořád, kdybych ho nezasáhl toho druhýho, tak by tam furt stál a mluvil. Teď ukradni to. Vždycky si dávej pozor, ať tě přitom nevidí policaj. Teď nastup. Po nastoupení se ti vedle kompasu objeví radar. Ukazuje ostatní auta a také cíl tvojí cesty. Dojeď podle něj na místo určení. Bum. Čip. Bezva. V každém autě je i omezovač, který ti nedovolí jet vyšší než povolenou rychlostí. Vyhneš se tím pokutám od policajtů, který mají na radaru modrou barvu. Zapni omezovač a jeď podle kompasu. A teď to nejlepší. Z auta můžeš za jízdy střílet. Pokud řídíš, můžeš použít jen pistole. Vyber si Colt a zkus si to. Dělej, střílej. Když se ti někdo bude motat v cestě, tak na něj prostě zatrup. No, teď budou následovat takový ty keci o policajtech, no už je to tady. Dá
Dávej si pozor na policii. Dobře, no, tak ten tutoriál není zrovna nejzábavnější, tak... Objeví se ti nahoře bloček, znamená to, ale že máš zacvakat. Příště už začneme první misi. Stačí zastavit, zaplatit a můžeš jet dál, když provedeš něco horšího. Místo bločku se ti zobrazí pouta. Pokud tě policie dopadne, jdeš za mříže, snaž se jim na chvíli zmizet z očí, po čase pro následování odvolají. Nejhorší je, když se začne střílet. Objeví se symbol pistole a všichni tě budou chtít jenom oddělat. Pak záleží už jenom na tobě, no, já chci oddělat. Jestli se dokážeš zbavit. To je všechno. Odteď je to jen ve tvých rukách. Přesně tak. Tak jo, díky, že jste sledovali moje první vlastně let's play video, tady pitomej tutoriál z Mafie, ale příště už to bude snad zábavnější. Tak dík moc, čau.